No, takže čau lidi, já jsem tam u našeho videa a mám tady, nevím kolik peněz, ale ukážu vám, jak se zbavit drobáků, tady vidíte, a kde musím něco koupit. A zajdeme tady do sladkostí, tak. Dobrý den. Koupíme si asi, no počkej, spočítám si to. Tady jedna, dvě, sedm, devět, deset, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. Tak máme 16 kaček, tak si to seberem. Koupíme si tady něco za 16 korun. Tak. Tady to stojí 13, tak. A to je... No. 13, no. No, tak to je asi všechno, no. Koupíme tady to, tutti frutti. Někdy jsem to neměl, takže to ochutnám. No. Teď půjdeme k samoobslužní pokladně. Jak už jsem říkal, tak vám ukážu, jak se zbavit drobáku. Možná mám nějaký z videu, ale... Takže jak samo, no, asi nepůjdeme, protože to úplně není volno. Hlavně by to tady ta velryba nechá dopát. Chvíli asi počkáte. Tak, tady to natáčím, tyhle. Tady si to položíme na chod. Dobrý den. Kdyby něco, tady to video pro vás natáčím. Ale když si tady u nás nebo 7 hodin. No vidíte, pak jim to asi pořeď na stranu.